A televize uvádí britský animovaný seriál Pošťák Pet. Zvláštní autistická služba. Pošťák Pet. Pošťák Pet. Kocour mňoukne. Kde jsi byl dneska ráno v 9, Battersea? Byl jsem doma. Kecáš, a já tě zbiju, jestli nezačneš mluvit pravdu. Nemůžeme, Battersea, náš kámoš, ne? To nevydržíš, Battersea, slyšíš? A neboj se, chudáčku. Jsi špinavý zločinec a lžeš! A to nic, boj, hlavečku. Já se nemám k čemu přiznat, opravdu. Fajn, tak nám můžeš dát vzorek spermatu. Nač ten spěch? Počasí, Pete. Ani mráček, bez větří, jezero Loch Ness je naprosto klidné. Perfektní podmínky k tomu ji najít. Najít koho? Na vysvětlování není čas, Pete. Povím vám to, až tam budem.